Příjemné odpoledne vám všem. Dnešní název dnešního zamyšlení jsem si půjčil ze známé knížky Brennana Manninga, tedy Evangelium zlomených srdcí. My ovšem budeme pokračovat dále ve studiu proroka Izajáše. Tentokrát budeme pokračovat 54. kapitolu a tam budu číst prvních 5 veršů. Plesej, neplodná, která si nerodila, zvučně plesej a výskej, která se v bolestech nesvíjela, protože synu osamělé bude více než synu provdané, pravý Hospodin. Rozšíř místo ve svém stanu, a tě napnou stanové houně tvých příbytků. Nerozpakuj se. Natáhni svá lanová, stanová lana a upevni koliky. Rozmůžeš se napravo i nalevo. Tvé potomstvo se zmocní pro národu a osídlí zpustošená města. Neboj se, už se nemusíš stydět. Nebuď zahanbená. Už se nemusíš rdít studem. Zapomeneš na hanbu, kterou jsi byla, když jsi byla neprovdaná. Nespomeneš na potupu svého vdovství. Tvým manželem je přece ten, jenž tě učinil. Jeho jméno je Hospodin zástupu. Tvým vykupitelem je svatý Izraele. Nazývá se Bohem celé země. Neplodnost zbavuje ženu možnosti se podílet na životě a budoucnosti. Víte, co to znamená být, co to znamenalo být v tehdejší době neplodnou? Přednedávnem jsem seděl v nemocnici s jednou ženou, která plakala a vyprávěla mi svůj příběh, jak celé její okolí, díky tomu, že nemůže mít děti, ji doslova terorizuje. Bezdětnost v tehdejší době byla vnímána širokou veřejností, a to i napříč kulturami, jako prokletí a boží trest. Když žena měla syna, získala důstojnost, úctu a sebehodnotu. Čím jste měli více dětí, tím jste se měli lépe. Počet vašich dětí naprosto předurčoval status vaší rodiny v tehdejší společnosti a tím i váš osobní. Ideálem bylo mít 8 až 10 dětí. I dnes jsou kultury, které něco takového vyznávají, a to bez ohledu na to, jestli jezdí v posledním modelu respektované značky auta, či v ruce drží poslední smartphone, či nikoli. Ženy, které nemohly mít z některého důvodu děti, se cítily bezceně a také tak na ně bylo pohlíženo. Možná, že si nyní říkáte, to musela být hrozná doba, když se tak dívalo na ženu. Ano, máte pravdu, zejména to, co se týká toho pohledu, to rozhodně. Nezapomněme však na nevděčnost našeho srdce, které si přisvojuje dobré s naprostou samozřejmostí, a promění ho na něco, řekněme, samozřejmě automatického. Toho jsme všichni schopni. Dovolte mi otázku. Proč v tehdejší době ženy netrpěly poruchami příjmu potravy, trávení a metabolismu vůbec? Proč se vám na to ptám a kde je ta souvislost? Chci jen poukázat na to, že všechny naše lidské kultury v dějinách upadly v božích očích a utiskovaly lidstvo. Samozřejmě každá jinak, v něčem jiném či jiným způsobem. I ta naše dnešní západní kultura, ve které žijeme, to dělá. Jestliže nemáš to či ono, jako by si nebyl. Jestliže to nemáš, nemáš hodnotu, jsi ničím, jsi bezvýznamný. Víte, jak ta současná kultura, taky ty historicky tradiční kultury mají své kolektivní modly a ikony. No a tak se stalo, že říkali ženám, že jestliže chtějí mít hodnotu, tak musí být součástí rodiny a mít děti. Ovšem naše současná západní materialistická kultura je v prvé řadě individualistická a podle toho také vypadají i její modly, když říká, tvoje osobní hodnota je přímo závislá na tom, jak vypadáš, čeho jsi dosáhla, tedy výsledky na tvé kariéře,
na postavení moci a majetku. Ale pozor, každá kultura říká, jestliže to něco nemáš, jsi nula. Bezdětnost znamenala psychologickou, ale i sociologickou smrt. Jestliže budujeme naši identitu na něčem jiném než na Hospodinu, máme opravdu vážný problém. Každá kultura v historii, včetně té naší, ve které žijeme, nám tvrdí, abychom naši identitu budovali na něčem. A to je přesně důvod, proč nás bude každá kultura utlačovat a utiskovat. No a dělá to tak, že nám hraje na struny našeho vlastního ega, které chce něčím rozeznatelným být. A hraje i na naše srdce, které chce být nezávislé. A především na Hospodinu. Prostě být Bohem, pánem, zachráncem sám sebe, ale i soudcem, když ne pro druhé, i když se to vždycky stejně provalí, že ano, tak aspoň sám pro sebe. Není v lidských silách, jak z tohoto otrockého marasu ven. Ne tak tomu je ovšem u Boha. On říká, že existuje cesta. A víte, co je to za cestu? Tou cestou je evangelium zlomených srdcí. Podívejme se znovu do toho prvního verše proroka Izajáše 54. kapitoly. Plesej neplodná, která si nerodila, zvučně plesej a výskej, která se z bolestech nesvíjela, protože synu osamělé bude více než synu provdané, pravý Hospodin. No to je na první pohled až absurdní výzva. Jedná se o výzvu ženám, které nemohou či zatím nemohou mít děti. Jedná se o ženy, které jsou odepsané. Možná i v opovržení a těch, které nic nejsou, ať už v očích těch druhých, či dokonce ve svých vlastních. Ba co víc, je to metafora na člověka, který kvůli svému údělu žádný důvod k radosti nemá. Jenže právě k takovému člověku Hospodin promlouvá a vyzývá jej, aby se radoval, a to navzdory tomu, že se jeho situace ještě nezměnila. Jedná se o výzvu ke svobodě od kulturního, psychologického, ale i sociologického útisku a strachu. Hospodin zde říká, dávám ti svobodu od toho, co ti říká tvoje rodina, tví přátelé, tví kolegové v zaměstnání, tvé okolí, a vůbec dávám ti svobodu od toho, co říká celá kultura, ve které žiješ. Protože to způsobím já, že budeš zpívat a jásat, i když nemáš děti. Protože synu osamělé bude více než synu provdané, pravý Hospodin. Víte, Hospodin tak učí člověka zoufajícího si žít z víry, která je navzdory. To je to, co má vůbec smysl. A to je to, čeho si Hospodin nejvíc váží. Hospodin učí člověka v zoufalé a beznadějné situaci žít z Božích zaslíbení, tedy z jeho slova a z naděje, kterou ono slovo přináší. Učí jej žít evangeliem, tedy dobrou zprávou. To znamená nebrat svůj stav a sám sebe příliš vážně. Když jsem řekl příliš, tak to znamená vážněji než Hospodina a jeho slovo. A k tomu má na pomoci Hospodinova trojí výzva k radosti. Ale možná můžete namítnout, vždyť radost se přece nařizovat nedá. Víte, tento text vyjadřuje naléhavost a snahu obrátit pozornost člověka, který kvůli svému údělu má vážně pošramocené srdce, od sama sebe k Hospodinu, tedy k tomu, kdo má řešení, kdo sám je řešením, ale i kdo má v rukou budoucnost. Jakoby tím chtěl Hospodin říct, zvedni bradu a podívej se na mě a nebraň se radosti, kterou v tobě probouzím. Vždyť já a mé slovo má moc ve tvém srdci radost probudit. Já ti rozumím víc, než si vůbec dovedeš představit. To, co se zde Hospodin ústy Izajáše, co zde říká,
bylo v tehdejší době a kultuře něco nesmírně radikálního. Bylo to velmi šokující. Tedy to, že i bez dětí může existovat v božích očích hodnota, krása, úcta, čest i budoucnost člověka. Jak je to možné? Poslouchejte ten pátý verš. Tvým manželem je přece ten, jenž tě učinil. Jeho jméno je Hospodin zástupu. Tvým vykupitelem je svatý Izraele. Nazývá se Bohem celé země. Přesně zde je zdroj této radostné svobody, co obnovuje naše srdce. Není to úžasné? Není to dobrá zpráva? Není právě toto evangelium? Víte, všechna náboženství světa i izmy jsou založeny na našem lidském snažení, aby jsme se kvalifikovali. Ale k tomu je zapotřebí dobrá rada. A to je cesta náboženství. Ta Hospodinová cesta je naprosto, ale naprosto odlišná. A protože evangelium není dobrou radou, ale dobrou zprávou o tom, co Kristus pro nás již udělal, je křesťanství cestou, kterou vstupujeme do vztahu jednoty s Bohem nyní a teď. Protože vše podstatné bylo udělané. To znamená, hřích a stud je odstraněn. Pro něco takového je perfektní metaforou právě manželství. Tak jak to tam prorok Izajáš o tom hovoří. Proč zrovna manželství? To proto, že manželství je na jedné straně jedním z nejintimnějších vztahů vůbec, který zde na světě máme, a na straně druhé se jedná o legitimní status. No a to je přesně to, co žádné náboženství či izmus nenabízí ani nabídnout nemůže. Jinak řečeno, nepoměřuj se s nikým ve svém životě, protože já, Hospodin, jsem tvá hodnota. Nehledej svoji identitu ve výsledcích, v tom, co dosáhneš, a individualistické rozeznatelnosti své maličkosti, v postavení či věcech, které zbožňují ti, všichni ti kolem tebe. Tobě byla nabídnuta v Ježíši Kristu svoboda od tohoto utiskujícího tlaku kultury a společnosti. Svobodu, radost najdeš a najdeš i pokoj jedině tehdy, když tvé srdce naplno spočine ve mně, protože já jsem tvůj manžel, tvoje manželka, ale i tvůj spasitel, tedy zachránce. Jsem tvůj princ pokoje, ale i tvůj Bůh a stvořitel. A přesně to je důvod k radosti. Apoštol Pavel to vyjadřuje ve Filipenském ve 4. kapitole, ve 4. verši. Radujte se v Pánu vždycky, znovu říkám, radujte se. Přesně těmito slovy vybízí apoštol Pavel všechny, kteří jsou na cestě. Tedy ty, co jej následují. Jestliže se z něj nebudeme chtít radovat, a to vždy, a své potěšení hledat také v něm, potom se naše srdce naplní úplně něčím jiným. A znovu budu číst ještě i ten první verš té 54. kapitoly Izajáše. Plesej neplodná, která si nerodila, zvučně plesej a výskej, která se z bolestech nesvíjela, protože synů osamělé bude více než synů provdané, pravý Hospodin. Takováto radikální obnova našeho srdce přichází s pochopením toho, co je evangelium, když se díváme na obraz neplodné ženy. A apoštol Pavel to plně chápal, když citoval proroka Izajáše a hovoří o zahambení moudrých a vyvolení slabých v prvním dopise do Korintu v první kapitole. Tam budu číst od verše 27. až po verš 29. Co je světu bláznostvím, to vyvolil Bůh, aby zahanbil moudré. Co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahanbil silné. Neurozené v očích světa a opovržené Bůh vyvolil. Ano, vyvolil to, co není, aby to, co je, obrátil v nic. Aby se tak žádný člověk nemohl vychloubat před Bohem.
Zde máme co dočinění s Bohem, který ignoruje naše zaběhlé pragmatické mechanismy uvažování, na které jsme tak hrdí a dáváme jasně najevo své sympatie s lidmi, kteří se ocitají na okraji společnosti, tedy s těmi nepotřebnými, jako ona neplodná žena, a nabízí jim ve spojení s ním nové srdce a novou budoucnost. A tak závěrem ještě jeden pohled. Jak prorok Izajáš, tak apoštol Pavel chápe tento výrok jako metaforu pro boží lid, onu ženu. Budoucnost božího lidu není založena na člověku, tedy na jeho snaze, na jeho výkonech, ale na Hospodinu a na jeho slově. Boží lid vzniká tam, kde proto nejsou žádné lidské, tedy pragmatické předpoklady, protože boží lid je božím, nikoli lidským dílem. No a to je dobrá zpráva. Já to vnímám jako evangelium. A proto je boží lid lidem budoucnosti, nikoli jenom současnosti. To znamená, že má naději a žije naději, a proto je určen pro budoucnost. Božím lidem jsou ti, kdo berou vážně Hospodina, kdo berou vážně jeho slovo, to znamená jeho zaslíbení, a radují se z nich, a to třeba i navzdory tomu, že protože jim Hospodin v Ježíši Kristu dal novou budoucnost. A o tom budeme příště společně uvažovat. Amen.